Vítáme vás tady na kanálu Inovace republiky u našeho dalšího putování po krajích naší krásné země s nádhernými hosty, se kterými hovoříme. Včera jsme byli v Žatci a dneska jsme v Prosečnici, nedaleko Prahy, v sanatoriu a rezortu Charlotte, kde se setkáváme s panem Alfredem Strejčkem. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji moc za váš čas, děkujeme za přijetí a možnost udělat rozhovor. Ale než položím jakoukoliv otázku, tak bych se vlastně zeptal na ty otázky, které vám se honí v hlavě, protože já jich tady kladu hodně s desítkami a stovky hostů. Jaké otázky si vy kladete v dnešní době? Otázek si kladu hodně a hledám na ně odpovědi. A promluvím o těch, kde jsem ty odpovědi alespoň částečně našel. Ta první otázka je mně až nepřísluší, protože je to otázka hluboce filozofická i politická. Jak se dostat z této současné situace světa? Je to otázka, na kterou odpovědi hledají možná dneska všichni lidé na světě. A já se vracím v tom hledání odpovědi do historie. V rámci své profese a svých zájmů jsem podrobně studoval osobnosti mistra Jana Husa, Jana Amose Komenského, ale i řady literátů Karla Hynka Máchy, Karla Jaromíra Erbena, až po ty literáty současnější budu jmenovat našeho společného přítele Jana Konfršta. A ty odpovědi se každopádně nacházejí uvnitř nás. Tu odpověď pro celý svět dneska těžko někdo sdělí nebo někdo ji ví, ale myslím si, že návrat k sobě, návrat k těm základním hodnotám, jak už jsou pojednány v Bibli, v antické literatuře, i v díle těchto výše jmenovaných osobností, které si vážím, směřují k jednomu bodu, směřují k tomu uspořádat si nejdřív sám sebe. A uspořádat si sám sebe lze opět podle těchto knih a těchto myslitelů cestou ke klidu, míru a pokoře. Když to vyslovuji, uvědomuji si, jak je to vlastně absurdní v této době neklidu, nemíru a nepokoře. Ale je to asi totéž, co říká, a zdá se to úplně nemožné, a přesto podle mě je to jediná cesta. Je to Kristovo kázání nahoře, když on říká, slyšeli jste, že bylo řečeno oko za oko, zub za zub. Já však vám pravím, abyste se zlým nejednali jako on s vámi. A teď pronáší něco, což je asi to nejobtížnější, ale podle mě je to jediná cesta. Kristus říká, milujte své nepřátele a modlete se za ty, jež vás pronásledují. Tady někde pro mě je odpověď nebo cesta na všechny ty naše současné otázky. Protože starý zákon je opravdu oko za oko, zub za zub. Velice jsem ctil a také jsem měl možnost se s ním osobně setkat s panem filozofem Erazimem Kohákem. A ten také zastával názor, že oko za oko, zub za zub, co to znamená? Někdo mu říkal taky, cesta
z dnešních trablů světa je jenom prostě vracet rány. A on říkal, ano, já to chápu. Já dám ránu vám, vy dáte ránu mně, já vám, vy mně. Ale co dál? Co dál po tomto vracení rán? Tento úkol je skutečně dnes nadlidský, ale ptáte se mě nad otázkami, na kterými přemýšlím, tak tohle je jedna z nejzákladnějších. A pak ten druhý bod je bod opět zdánlivě omletá fráze, omleté slovo, láska. Láska a pravda musí zvítězit nad lží a nenávistí. Tento apel, já bych si to moc přál, kdyby to tak bylo, ale mně se tam trošku nelíbí to slovo musí. Já bych to, kdybych to měl ideálně říct, tak bych řekl, dělejme všechno pro to, aby pravda a láska zvítězila nad lží a nenávistí. A láska, tento eufemistický pojem, je opět z toho celku, když beru lásku k národu, lásku k ženě, lásku k dítěti, tak je tam ještě jeden prostor pro lásku, na kterou upozorňuje právě Ježíš, a to je láska k sobě. A teď co to je láska k sobě? Že si budu přát, budu jíst, na co mám chuť, budu se stále odměňovat. Já právě myslím, že v tomto pojetí je zakleta jedna z možných odpovědí zase. Láska k sobě. Můžu být na sebe pyšný, když se přejím, když se opiju, když udělám něco, o čem si řeknu, to nebylo košer. Když udělám něco pro svou kariéru a vím, že jsem tím někoho zase poškodil, tak už dneska vím, a myslím, že to vědí všichni lidi, že tím především škodím jenom sobě. Že to je bumerang, který já házím do světa, a to je ten bumerang lži a nenávisti, když to takhle zjednoduším. Ale jak víme, ten bumerang se vrací. Jako každá závist člověka je závist, která se vrací do něj a stěžuje mu život. A teď se vracím k tomu pojmu láska v nás. Nauč se milovat sám sebe. A nauč se milovat sám sebe takového, jakým by si přál, abys byl, a hlavně jakým by měli být také druzí lidé. Co na nich obdivuješ? Peníze obdivuješ? Nebo že mají nádherné nové auto? Ale to přece nemůže člověku přinést opět ten pocit toho vnitřního štěstí. Já to teď vrátím k svému současnému stavu, nevím, jsem-li zabírán až po nohy, každopádně sedím před vámi na invalidním vozíku. Mimo jiný, dnes, když to natáčíme, je tomu přesně 5 let, pravda, co jsem ochrnul. Teď v tomto čase jsem byl před 5 lety dovezen do Motolské nemocnice a tam zjistili, že mám vzácnou chorobu, je nás pouze 100 v republice. Jmenuje se to syndrom GB, Guillain-Barré, to byli 2 lékaři, kteří to pojmenovali. Nebudu mluvit o nemoci, ale mluvím teď o tom stavu, jak jsem říkal, co já bych si přál, nebo jak žiju. Možná i vás zaskočím trošku odpovědí, kterou, ale která, věřte mi, je ta nejupřímnější, co můžu říct.
Já žiju velice šťastně. Ale velice šťastně. Nechci říct, že bych nechtěl znovu chodit a hýbat rukama. Moci se sám najíst, napsat něco rukou, což teď nemůžu. Ale já jsem si za těch 5 let uvědomil, že právě to, co je v člověku, ta láska k sobě, že je spíše stav toho vyrovnání se s věcmi, především ve mně, a věřím na vibrace, věřím, že když budu já vyrovnán, takže se potkám s lidmi, na které můžu svoji vibraci částečně přenést. A když mluvím teď o štěstí, nefungují mi ruce, nefungují mi nohy, ale funguje mi hlava a funguje mi vnímání, cítění věcí. Umím procitovat. A často se mě lidi ptají, jak to snášíš a jak se s tím handicapem vyrovnáváš. Já jsem říkal, mně bylo něco vzato, ale já věřím na to yin-yang, mně to je zase vynahraženo. A mně je to vynahraženo v oblasti duševní i duchovní. Já jsem si nikdy tolik neuvědomoval, jak tyto oblasti, i když to duchovní zacílení a jistě, které není příbuzné s materialismem, jak socialistickým, tak i současným. Bohužel obě tyto epochy jsou materialistické. Takže toto vše najednou já pro svůj život vůbec nepotřebuju. A sám si kladu otázku, jak to, že já prožívám štěstí. Ale já skutečně jsem šťastný. Když jsme se, Robine, poprvé zkontaktovali, vyměnili jsme si maily, tak jsem vám psal, že se chystám, že dopisuju knihu. Já už jsem jednu knihu, ale ono to zní, já nejsem spisovatel, k tomu jsem spíš byl přemluven panem profesorem Pavkem, společně taky s kamarádem, hercem, architektem Davidem Vávrou, který taky ochrnul shodou okolností ve stejné době jako já, ale David zaplať pánbu je z toho už venku. Ale pan profesor Pavko, který nás povzdálí sledoval, tak pak říkal, vy byste měli ty své příběhy sepsat a poslat to dál, protože by mohli případně vaše příběhy někomu taky pomoct. A já jsem říkal, pane profesore, ale mé ruce neudrží pero, ruku nejsem vůbec schopen. A on mi říkal, pan profesor, já se vám pokusím sehnat, já znám jednu vozíčkářku, která učí bez ruky, anebo lidi, kteří s rukama nevládnou, jako vy, mě říkal, učí ovládat počítač hlasem. A tím byste mohl hlasem psát. Pan profesor to učinil, seznámil mě se skvělou ženou, vzdělanou, úžasnou, nádhernou, krásnou vozíčkářkou Ditou Horochovskou, která pomáhá stejně postiženým, jako je ona, tím, že je nás učí ovládat počítač hlasem. Trvalo mi to dlouho, asi půl roku. Není to úplně jednoduché, je to, řekl bych, těžší než řídit auto, aby se člověk udržel v těch přesných formulacích, protože technika neodpouští. Ale naučil jsem se to a pak hlasem jsem začal tedy sepisovat knížku David už normálně rukou a vyšla kniha, která se jmenuje Hrejme dále. A je to vlastně kniha o naději,
oba píšeme o naději. A právě k pokračování této knihy jsem byl vyzván a pro tu knihu jsem už vymyslel název, k tomu to směřuje, ale není to hotové. Ten název je Duše chodí pěšky. Krásný název. To je stará indiánská moudrost, která říká zase jako obvykle všechny ty velké a moudré moudrosti, že věci jsou jednoduché, že jezdíme-li auty, lítáme-li letadly, honíme se z místa na místo, tak putujeme bez duše. A z toho světa, i který jsem žil a který vidím kolem sebe, tak se mi zdá, že hodně lidí běhá bez duše. A indiáni tvrdí, že duše chodí pěšky, to znamená, odstnu já-li se najednou v New Yorku, tak ta duše za mnou pěšky z Prahy do toho New Yorku jde. Ovšem, než mě najde, já už odletím letadlem zase někam jinam a duše jde zase tam a vlastně se s ní potkám jen málo kdy. A já těch 5 let, jak mluvím, šťastných, trošku se rouhám, když někdo slyší, tak si řekne, ten strejček se do něčeho stylizuje, ale není to pravda. Není to pravda, jsou to úplně zásadní roky mého života. No a já těch 5 let jsem se svou duší. A věřte, že poprvé v životě. Protože to, co jsem popisoval, jízdy autem, letadlem, vlaky, no všecko, pořád někde. Se Štěpánem Rakem jsme s pořadem o Komenském sjezdili a slétali doslova celý svět. A najednou já jsem 5 let se svou duší. Já jsem se s ní nejdřív musel zbližovat, to stále trvá, aby jsme o sobě vzájemně věděli. A ta duše mi postupem času vypověděla, kdo jsem, co jsem, a naučila mě tomu velice zásadnímu, to jest milovat sám sebe, teď opisuju ten citát Ježíše, ale také umět se radovat z věcí, které nejdou zvnějšku. Víme, co jsou to kupované dárky, co se dá všechno naaranžovat, kam se dá odjet na luxusní dovolenou, ne, že by se mi nestýskalo po nějakých cestách. Ale já jsem se najednou za těch 5 let zabydlel sám v sobě. Ne, že by mě s tou duší bylo úplně dobře, protože duše mi klade taky otázky, nejenom já jí. A hlavně ta duše se nedá podvést. Duši já nemůžu lhát, protože duše je mojí součástí. Víte, já tak si tříbím v sobě cosi, neumím to přesně pojmenovat, ale je to asi tak, jako když se díváte na svět kolem sebe, skrz záclonu nebo jemně zamlžený prostor, anebo jestli ten vjem máte úplně širý a jasný. A já poprvé, je to hanba, co říkám. Já jsem ochrnul v 76 a uvědomuji si, kolik těch chyb já jsem udělal v životě předtím právě pro tu zběsilost civilizační, musím tohle vidět, tamhle musím cestovat. A přitom jsem věděl poměrně od časného mládí, že existuje třeba jóga, která naopak člověka vyloženě vtahuje do sebe. Ano, všecko jsem věděl, nedbal. A teď mi najednou tento stav
přináší pocit, který je k nepopsání. Já vidím zcela průzračně. Já když se s někým bavím, tak já si pamatuju všechno. Jednak co mi říká ten druhej, ale i co říkám sám. Víte, někdy ty slova takzvaně v těch hovorech jdou, člověk má v hlavě nějakou starost. Tohle já dneska nemám. Já velice pozorně naslouchám a uvědomuju si, že toto je možná cesta, která by ale měla být vědomá a nikoli zprostředkovaná ochrnutím. Tohle všechno jsem si měl uvědomit už dávno. Tolika chyb bych se vyvaroval, ale tak to je. Jsme lidé chybující a chyby mají v životě člověka taky velký význam, protože z čeho by se člověk odpíchl k tomu, když říkáme k těm ušlechtilým myšlenkám miluj své nepřátele, modli se za ty ještě pronásledují a k jiným a k jiným. Takže tolik na vaši krátkou otázku se svojí dlouhou odpovědí, jaké otázky si kladu a jak se s nimi vyrovnávám. No tak takhle. Děkuju moc za krásné otázky a krásné a upřímné odpovědi. Vy jste několikrát zmínil naše předky, zmínil jste citáty Bible, ale taky Jana Amose Komenského. My tady máme několik rozhovorů, které se tématu věnují, třeba s panem Janem Háblem. Nicméně vy jste taky zmínil vlastně tu souvislost, že když jsme, je to, myslím, že i někdo moudrý to řekl, že když člověk nezná dobře svoji historii, tak je nucen si ji opakovat. Jak vy tím, že jste studoval Komenského, zachránil jste dokonce knihu, na ministerstvu školství, tak možná takové dvě otázky do jedné, a to je, jak to bylo s tou knihou, kterou jste zachránil, a jak vlastně koukáte na ten odkaz Jana Amose Komenského, který prorokoval tolik věcí, které do dneška neznáme, které většina z nás, z národa, nečetla, neví, nepoznala ještě. Robine, bojím se, aby pro naše setkání a natáčení nezůstalo jen u těchto dvou otázek, protože teď jste mi nahodil téma, o kterém můžu mluvit hodiny a dny, a nezastavil bych se a budu stále tím naplněn, protože Komenský byl a je jedním z největších setkání a objevů mého života. A objev hlavní spočívá v tom, já ho naprosto neberu jako historickou postavu, muzeální zaprášenou bystu, ale já ho beru jako současníka. Když se člověk začte do jeho díla, nebudu teď vyprávět anabázy té mé snahy, každopádně ta anabáze začala přečtením knihy Františka Kožíka, který mimo jiný byl také z Uherského Brodu, kde popisuje situaci, že Komenský své největší dílo De rerum humanarum, obecná porada o nápravě věcí lidských, že to dílo napsal, ale to dílo se ztratilo a že dílo je pouze v jistých latinských fragmentech, ale není přeloženo do češtiny. Tohle je v závěru té knihy. No to, jak kdyby mi někdo dal do ruky štafetový kolík a řekl, a běž a nikdy ho nepouštěj. To je, říkal jsem si, jak je to možné. Komenský, Komenského náměstí, Komenského školy, nadace, všecko Komenský. A jak to, že existuje jeho největší dílo, které nikdo nezná. Tak jsem touto cestou jsem se začal s tím dílem seznamovat
částečně latinsky umím, ale jenom částečně, takže jsem si nebyl schopen přečíst ty fragmenty dochované, ale tady mi pomohla taky skvělá kamarádka celoživotní, dnes ředitelka Národního pedagogického muzea, doktorka Markéta Pánková, komenioložka, která napsala řadě komeniologů ve světě, jestli by nepřeložili z latiny v tom svém jazyce úryvky díla, které já jsem podle svých teda překladů, které mě byly z latiny udělány do češtiny, které jsem vybíral. Ona to udělala a najednou se mi sešla šestijazyková verze překladů obecné porady. Mluvím teď o roce 1988, před revolucí, a tyto texty byly tedy v češtině taky neznámé. V češtině obecná porada vyšla až v roce 1992. Teď mluvím o době, kdy skutečně to dílo nikdo jeho obsah neznal. A ty úryvky, které jsem takto náhodně objevil, byly tak jedinečné, že jsem si říkal, že by bylo dobré zkusit to, jak Komenský, už teď to zpětně vím, v tom svém díle říká, že si přeje, aby toto dílo bylo předloženo národům světa v jejich jazycích a že je přesvědčen, až se tak stane, že se svět promění k lepšímu. Je to podobné, jako pravda a láska musí zvítězit na lží a nenávistí, takže svět se musí proměnit k lepšímu. Nemusí a taky se tolik nelepší, ale v tom návodu z té obecné porady jsou skutečně pojednány kapitoly, myšlenky vztahující se k válkám, ke školství, k víře, k vizionářství, no ke všemu možnému, které dávají úplně praktický návod. A teď přeskočím, já jsem se to naučil, tedy v 5, 6 jazycích nejdřív, teď už je ta verze 8 jazyčná, a napsali jsme na univerzity světový, jestli by neměli zájem seznámit se s dosud neznámým dílem Komenského. Mezitím už přišel rok 89, scénář Komenského nám Prago koncert zakázal, přišel mi přípis, že je to laciná politická propagace, vytahovat si takhle historické figury a brát jejich výroky o svobodě. No prostě nám to zakázali. Tak došlo k listopadu 89, vše se náhle proměnilo a tak v té době jsme začali odesílat pomocí Markety Pánkové dopisy na univerzity. A věřte, nevěřte, většina těch univerzit, kam my jsme napsali, se ozvali, že by měli zájem, aby jsme s tím přijeli. První naše vystoupení bylo v západním Berlíně. Já jsem to měl připravený tak, že jsem na začátku řekl jednu frázi v 5, 6 jazycích, ale skončil jsem v češtině, abych v podstatě posluchačům naznačil, že nejsem ani Němec, ani Angličan, ani Španěl, ani Ital, v kterých jazycích to také říkám, ale že jsem český herec, k
který prostě chce prezentovat svého spolurodáka Komenského. A trému, kterou jsem měl, to se nedá vůbec vypsat, ale skočím ještě dál. Rozjeli se zájezdy, učinkovali jsme na univerzitách v Anglii, v Holandsku, v Belgii, za mořem jsme byli v Mexiku, byli jsme v Uruguayi, byli jsme v Brazílii a samozřejmě taky ve Spojených státech a Kanadě. Když mluvím o Kanadě, tak k tomu se váže vzpomínka na to, že tam ještě naše vystoupení na univerzitě v Torontu uváděl pan Josef Škvorecký, který tam učil v té době a byl. A když jsme toto představení uváděli na univerzitě v hlavním městě státu Mississippi, tak univerzita měla velikánskou aulu, ale opravdu velikou pro asi 1500 studentů. Byli tam samí černí studenti. My jsme Komenského předvedli a když jsme skončili, byl velký potlesk a pak se u našich šaten nebo šatny začala prodlužovat veliká fronta těch černých studentů. A nechápali jsme, že to nemůže být na naše podpisy, protože nás nikdo tam nemůže znát, když Štěpána, možná jo, Štěpán je světově proslulý kytarista. Ale představte si, že studenti stáli a žádali nás, že by si chtěli opsat některé Komenského myšlenky. Že vůbec neměli tuchu, že takovýto člověk v Evropě někdy žil a že takto nadčasově vypovídá o svobodě, o zneužívání vládnutí. No, jak kdyby mluvil k nám a v podstatě k současnému světu. A tam to hlavní město státu Mississippi se jmenuje Jackson a tam jsme si teprve uvědomili ten skutečný přesah Komenského myšlenek na tu celosvětovou použitelnost. My jsme Komenského uvedli i na univerzitě v Tunisu, městě Tunis. Tam byla kuriozita, že jsme se ptali, v jakém jazyce. Tušil jsem, že budou chtít francouzštinu. A oni nám řekli, ne, česky. Jsem říkal, česky v Tunisu. No, tady žije tolik českých žen Tunisanů, které určitě zaplní divadlo a budou těmi hlavními posluchačkami toho pořadu, tak česky, tak všude jsem se to snažil říkat v jazycích té země a v Tunisu to byla čeština. Víte, a najednou to poselství se šíří, navázala se přátelství, která do té doby jsem si ani neuměl představit. Ještě když mluvím o těch univerzitách, když jsme hráli v Chile, tak jsme hráli vůbec na nejjižnější univerzitě, která je v Chile. To město se jmenuje Talca a tam jsou dvě univerzity, ta státní a pak církevní. A alespoň, jak nám tam říkali, tak ten Komenský způsobil, že tyto dvě univerzity, které údajně byly v nějakém napětí mezi sebou, že tam došlo ke zvláštnímu smíření. Když používám slovo smíření, tak ještě musím říct, že toto slovo jsem podruhé slyšel, když jsme Komenského dělali pro řádové sestry v Německu
které nás pozvali, netušil jsem, jak je možné řádové sestry, tak spíše tíhnou samozřejmě k tomu katolickému a nikoli k tomu reformovanému Komenskému. A pak tam zpětně vysvětlili, proč. Představte si, že to je řád, který byl u nás, byl u Opavy a byl po 48. roce násilně vysídlen. A ty sestry nám, když jsme pak s nima seděli, tak nám říkali, přinesli jste nám usmíření. My jsme stále, nemůžeme zapomenout na tu křivdu, který se nám dostalo tím odsunem, nevím, jak to nazvat všecko, a s tím zacházením v závěru naší služby Pánu Bohu u Opavy. A Komenský přinesl usmíření, že konečně odpouštíme. Já vím, jsou to velká slova. Bojím se, aby nebyla nevěrohodná, ale co říkám, je pravda, pravdoucí, věřte mi. A tento pocit smíření, tady bych se vrátil obloukem opět k vaší první otázce, otázky, no smíření, smíření. Jenomže nechci se pustit teď na tenký led, ale musím to jmenovat, dnešní hrůzný válečný konflikt, a když řeknu slovo smíření, tak najednou jsem bezradný a tady najednou nevím. Ano, smíření by bylo zapotřebí, určitě, ukončení války. Ale jsou-li ty obě strany schopny, nebo kdokoliv z lidí, milovat své nepřátelé a modlit se za ně. To se bojím, že to není. Možná, že to ani nejde. Takže narážím v tomto svém vzpomínání na Komenského, na smíření, na to oslovení světa, se dostávám k jakési bariéře, kterou se přiznám, nevím, jak překročit. I když bych si to moc přál a vím, že množství duchovních lidí u nás pořádá seance, modlitby za usmíření, za ukončení války. Ale zatím, jak vidno, toto vše není příliš platné na ukončení tohoto konfliktu. Já bych možná tou třetí otázku navázal přesně na vaše slova. Honí se mi těch otázek obrovské množství, ale když člověk nakoukne právě do textu Jana Amose Komenského a nemusí být takovým znalcem jako vy a další komeniologové, tak vlastně se mu potvrdí opravdu ta nadčasovost. A ono taky Bible říká, doma nejsi prorokem, což platilo i pro práci Jana Amose Komenského, které své dílo psal mezi válkami na různých místech Evropy. Když byste měl vybrat z jeho děl citát nebo myšlenku, já vím, že jich je hodně, sám jste říkal, že mluvil o válkách, vzdělání, mnoho dalších věcí, tak co byste vybral? Jak jste říkal, já to říkám i v rozhovorech, my ho skutečně neznáme. Všude s váma bysta, náměstí, ulice, ano. Ale to je tak povrchní pohled na tohohle velikána. Ano. No, mám jich v hlavě spoustu, ale rád se o ně podělím. Tak jedním z nich je, není k ničemu, když se lidé hádají, když si předkládají protichůdné názory a vzájemně se osočují. Všechno tady na tomto světě se dá napravit
pouze jemným teplem lásky. Poněvadž jinak je to nemožno. A ještě řeknu závěr jedné Komenského knihy. Tak teď mi ten závěr nenaskočil, on mi ale naskočí během chviličky. Tak můžu říct třeba úryvek nádherný. Má se mluvit, když je třeba. Když není třeba, má se mlčet. Jinak to bude zneužívání. A tak mluvíš-li, mluv pouze k věci. Teď je to takový imperativ, který jsem položil sám sobě. Teď si nejsem jistý, jestli jsem mluvil vždycky pouze k věci. I když bych rád. Určitě ano. Takže tohle je další jeho výraz. Už vím ten závěr. Jste úžasný. Chtěl jsem jen burcovat k tužbě poplnější a pravdivější moudrosti a poukazoval jsem pouze na to, čeho by se dalo dosíci, kdybychom se věci vážně chopili. To je, ano, kdybychom se věci vážně chopili. Čili opravdu naplno z gruntu, nejenom tak, že náhodou se kolem něčeho ve fofru mihnu. Jan Skácel říkal, že celý svět je na jednom jediném čtverečním metru jeho Moravy. A dlouho jsem tomu citátu jako vášnivý cestovatel taky nerozuměl a už se částečně k tomu pochopení blížím. Žijeme všichni nesmírně rozptýlený život. Komenský ho měl ale také rozptýlený, nedobrovolně. Studia samozřejmě dobrovolná, ale pak jeho vyhnanství z Čech, nemožnost návratu, usilování, kde by ho případně nechali. Ale on určitě se věcí, které dělal, chopil zcela vážně a opravdu. A to mám pocit, že chybí. Je schůze parlamentu na důležitou nějakou věcí. Schůze končí ve čtvrtek a další schůze bude v pondělí, se vyhlásí. Já vůbec nechápu, proč tyto zásadní věci i pro okamžik, pro chvíli, pro situaci, že se neřeší průběžně, že se věci odkládají. Tady bych mohl odpovědět tím Komenským, no, že se to nebere vážně a neřeší se to opravdu. Nechápou se toho vážně. Ale to není impertinence na vládu. To je impertinence vlastně na nás, na všechny. Že ty věci bychom měli dělat opravdu a vážně. Já si možná dovolím teda poslední otázku. Nejsme domluveni na otázkách, to vždycky s oblibou říkám ve všech rozhovorech. Všechno je to takové plynutí a improvizace. Nicméně my točíme 27.10. a vlastně teďka se chystají být plný náměstí a už opakovaně byly plné náměstí a vlastně jedna skupina našeho národa protestuje proti té druhé, přitom plno těch klíčových slov, třeba vliv médií na naše životy a tak dále, tak se v různém čase při různých demonstracích i za celých 30 let, třeba boj o Českou televizi a mnoho dalších, se vlastně jakoby opakuje.
Jak vy koukáte na to, že ta společnost, i když jste to zmiňoval v jedné z těch otázek a odpovědí, že se takhle staví vlastně proti sobě a že je to taková ta hra na Davida Goliáše, když se vydrží teda citací Bible. Co s tím, aby jsme naopak nacházeli ty mosty nebo ty témata, které nás vrací zpátky k sobě jako občany? Já, no myslím, jsou to opět moje soukromé na to názory a jsem částečně deformován svou profesí a svojí četbou a studií historie pro pak to veřejné užití. Ale já mám pocit, kdyby byli schopni lidi přijít na takové shromáždění s tím, že uslyší přečíst úryvek z listů humanitních Tomáše Garrigua Masaryka, že uslyší Komenského, že uslyší i Husa, ale já bych to rozšířil na další myslitele a nemusíme chodit tak hluboko do historie. Co kdyby znovu někdo přečet i Havlovy projevy? Každý nebo řada lidí na těch manifestacích se snaží, no vím, nazýval se to populismem, snaží se upoutat na nějakou svoji myšlenku, je šťastný, když to náměstí zabouří, zatleská na silná slova, ale já myslím, že když už Milion chvilek svolá takovéto shromáždění, takže by třeba úvodní půlhodinka měla být věnována přečtení textu těchto velikánů. A právě tak si myslím, já přeskakuju, teď vidíte, přeskakuju z tématu na téma, ale není to tak daleko od sebe, jsou to asociace. Mým takovým snem je, existují technopárty. Každý se toho hrozí prostě. Mladí se sejdou na poli a tvrdý rock and roll, big beat a tvrdá hudba tam jede. Tvrdý zákrok proti němu. No, víte, mě by se zajímalo udělat taky na poli se stejnou aparaturou, nazval bych to klasik party, a představte si, kdyby do té přírody by neduněly decibely rytmů, ale znělo by třeba z českých luhů a hájů. Prostě pustit do krajiny takovou tu hudbu. Já mám pocit, všichni jsme přecitlivělí na hudbu a jsme schopni přes hudbu přijímat poezii. No, zpívající básníci, Kryl, Nohavica, Plíhal. Tak všechno přes ty vlastně i jednoduché nápěvy. Ta poezie jede mezi nás. Že by takhle měla a mohla jít i hudba a myšlenky. Ale teď sám si kladu otázku, jak to udělat, aby to lidi vůbec chtěli poslouchat. A aby si uvědomili, že místo těch 3 hodin na náměstí, jistě s řadou podnětů důležitých ke sdělení, tak aby alespoň kus toho věnovali poslechu něčeho, co nám přes staletí, jako ten Komenský a jiní klasici, podává ruce. Jak tohle udělat? I Exupéry, když si napsal takovou nádhernou úvahu, jak to mám říct? A byla to úvaha o tom taky, jak sdělit lidem tyto jemné a přitom zásadní myšlenky. Tak kdyby se uspořádala někdy taková klasik party,
A dokonce, kdyby tam pak mohly zaznít i nahrávky naší společné kamarádky, úžasné, Táni Fischerové, kdyby tam mohly zaznít nahrávky Jana Kačera, Honzy Třísky, Zdenka Štěpánka, ale i autentické projevy Havla, já mám pocit, že by to nesmírně na tu otázku, co jste mi říkal, co udělat s těmi proti sobě jdoucími skupinami, rozdělujícími navzájem, takže by to byl velký sjednocovací prvek. Protože bychom se dotkli kořene. A asi jinak než od kořene věci změnit nebudou. Čili otázka, jak to udělat, abychom znovu všichni dobrovolně a rádi sestoupili ke kořenům našeho života, naší kultury, naší civilizace i nás samých. Moc děkuji za vaše slova, moc děkuji za rozhovor, děkuji za tuto inspiraci. A já možná nazdílím takhle, že jsme nedávno, aniž bychom se o tom kdykoliv spolu bavili, tak jsme s přáteli vystoupili na takový krásný kopec s výhledem do krajiny. A bavili jsme se o tom, jak udělat jakousi pouť, která by byla víc v tichosti, která by byla v přírodě, která by byla na jaře roku 2023. A tak nějak jsme se bavili o tom, no to že je potřeba se stěšit a promlouvat u jakéhosi otevřeného mikrofonu s těmi nadčasovými myšlenkami. Ať už to, protože nedaleko odtamtať, kde jsme byli, tak se o tom místě moc neví, ale kázal tam mistr Jan Hus, Karel Hynek Mácha a další lidé, kteří se tam pohybovali. Ale je to zázrak, že o tom místě se skoro neví. Ten turismus tam nepronikl. Je to v blízkosti Cunkova. Tak to možná jenom takové. To je krásná takový brainstorming, jak se dneska říká. A jsem rád, že na to nás myslí víc. Děkuju moc. Děkuju moc za rozhovor. Děkuju. A možná ještě úplně poslední, protože vy jste neuvěřitelně tvůrčí člověk. Když jsme sem přicházeli na rozhovor, tak sám jste zmiňoval, že dopisujete knihu, ale připravujete taky pořady do Českého rozhlasu. Kde vás můžeme slyšet, vidět takhle, kdybychom měli pozvat třeba k vysílání? No, tohle bude už asi po odvysílání. Já čas od času uvádím a mám možnost si připravit na Českém rozhlase dvojice nedělní ráno. To budu mít teď o nejbližší neděli. A slyšet, vidět, no, v Šarlotě děláme pořady, které jsou přístupny veřejnosti a zvu sem také přátelé osobnosti, které mají co říct. Už jsem jednou jmenoval Jana Konfršta, který tu měl také pořad a velice úspěšný. A já to vidím teprve na těch klientech, kteří se s ním setkali třeba poprvé, tak jaké úžasné stopy to zanechává pozitivní. Takže tyto pořady od ledna budu dělat dál, v podstatě skoro každou sobotu, a je možno se podívat na mail Charlotte, Charlotte Resort, nebo i na mail na webovou stránku mojí, to je Alfred Strejcek dohromady CZ. A tam jsou uváděny pořady, na které srdečně zvu. Ty jsou přístupny veřejnosti a bývají vždycky v sobotu od 15 hodin. Zvu i vás, Robine. Děkuju za pozvání. Přijímám, rád přijedu v adventním čase nebo kdykoliv jindy. Ještě jednou děkuju za veškerou vaši práci, protože to, co jste udělal pro oživení slov Jana Amose Komenského a jako Čecha, jako Evropana, jako světoobčana, který přicházel s naprosto nadčasovými myšlenkami, o kterých bych rád hovořil i v dalších rozhovorech, protože
i ty války viděl, že budou do budoucna, předpověděl dokonce válečné konflikty. Takže moc děkuju za vaši práci a za všechno to, co děláte. Děkuju za rozhovor. Vy děláte stejně důležitou práci. Už tím cyklem, do kterého jste mě přizval, jak už jsem vám říkal, já si to skutečně vážím. Taky tak. Děkuju. Taky tak. Děkuju za váš čas. Děkuju i vám za to, že sledujete Inovaci republiky. Děkujeme za jakékoliv šíření a sdílení myšlenek. To je asi ta největší hodnota tohoto kanálu, že se o věcech můžeme bavit, že můžeme posílat dál, že můžeme využít moderních technologií k tomu, aby jsme je sdíleli v dalších sociálních sítích, ať už patří komu jakékoliv straně. A pojďme se o věcech bavit, pojďme diskutovat. My jsme ochotni jezdit dál po republice do dalších regionů. Těšíme se na to. Ještě jednou díky za rozhovor. Díky. Díky za vaši podporu.